Dneska si ukážeme, jak posadit větší dítě do kavky. Větší dítě znamená zhruba od 4 měsíců. Důležité je, že vlastně z té spodní polohy pro nejmenší děti přepínáme ty ramenní popruhy tady na ty boční. Nezapomeneme si i upravit váhu na bederním páse podle váhy dítěte. Když máme nastaveno, zapneme si bederní pás, který dáváme zhruba do pasu. Protáhnu si tady sponku, hlasitě zacvakne. Já to dělám tak, že jste na to nejužšího místa v pasu přitisknu pevně rukou, druhou ruku dozadu a takhle takovým vrtěním si to pořádně dotáhnu. V tuhle chvíli, zvlášť u většího dítěte, si trošičku to sesunu na boky. Pokud budu mít už opravdu velké dítě, 1,5 roku a víc, klidně můžu ještě kousíček níže, ten bederní pas. Měl by být ale vždycky pevně dotažený a v rovině. Vezmu si dítě. Nejdůležitější je posazovat opravdu tak, aby bylo na vás kolmo zadečka. Pokud to nemám ještě natrénováno, jak tam ten zadeček mít, můžu si pomoct tím, že se trošku předkloním, ten zadeček si takhle trošku zavrtím, miminko si dám zase na sebe. Speciálně u velkého dítěte, ale i u malého je důležité jít zvenku rukou a hladit už od spoda tu zádovou opěrku až nahoru. Je to z toho důvodu, aby ta látka se nám nenahrnula pod zadeček a potom by nám chybělo tady ta látka. Jo? Potom někdo si může posadit do zbytečně velké kapsy a tady mu to potom ten materiál bude chybět. Jo? Takže nechceme mít velkou kapsu u většího dítěte. To platí pouze pro novorozence. Takže jistím si pořád dítě jednou rukou a volnou rukou si oblíkám jeden ramenní popruh, přehodím ruce, oblíkám si druhý ramenní popruh. Já se tady povoluju, protože jsem si to nenastavila ideálně. Teď to dítě už mi drží v nosítku, takže si můžu zapnout můžu si zapnout mezilopatkovou sponu. Pokud si chci být jistější, pomůžu si tím, že si ty ramenní popruhy tady chytnu a zapnu. Máme tady magnetickou sponu, takže stačí takhle přiložit na sebe. Můžu si v tuhle chvíli tady ještě trošku to dotáhnout, pokud potřebuju. A dotáhnu si ramení popruh. Pokud nedosáhnu, povolím jeden popruh, povolím druhý popruh, vyjede mi spona nahoru, zapnu nebo dotáhnu, nebo co potřebuju a dotáhnu dopředu. Ujistím se, že látku mám od kolínka ke kolínku. Pokud se mi zdá, že v tom nesedí úplně ideálně, můžu si sáhnout dovnitř na zadeček a trošku s ním zavrtět. Dávám si pozor na to, aby napiskavka byl vždycky ve středu a ten bederní pás by měl jít z většiny vidět.